Putování ženského A týmu florbalové akademie Mladá Boleslav letošním ročníkem první ligy skončilo ve čtvrtfinále play-off. Mladoboleslavské hráčky v základní části skončily na 7. místě. V předkole porazili Nové Strašecí a v 8. finále překvapivě vyřadili Prague Tigers Nehvizdy. Čtvrtfinálovým soupeřem Mladé Boleslavy byl Chomutov. Ten však sérii rozhodl ve dvou zápasech s výsledky 7-3 a 6-3. Absolutně respektuju a mají právo na to mít teďka už hlavy dole. Nějaký zklamání k tomu musí přijít, protože zklamání to pro ně je. Snažili se, bojovali. Kdyby nás čekal ještě další zápas, tak se samozřejmě to zklamání z nich budu snažit dostat, ale teď už ty emoce musí jít ven, takže teď na to mají to právo a myslím si, že je to oprávnění, protože dělali jsme všechno pro to, aby jsme prostě ještě šli o ten krok dál, o ten stupínek. Bohužel Chomutov už na nás byl silnější soupeř. Myslím si, že tam hodně rozhodlo. Hodně rozhodlo to, že ten Chomutov měl čas se na nás připravit, je to tým, který se umí připravit na soupeře. Myslím si, že mají tréninkovou zásobu a to se projevilo, jo? Měli dost připravených věcí. Bohužel nám utekli vlastně ve obou zápasech, nám utekli začátky, jo? Ač to byl náš cíl i dneska, absolutně si to pohlídá, tak prostě stejně blbý góly a tým se dostane prostě do vedení 3-0 a pak doháníš a prostě to, co ty máš nastavený, najednou nemůžeš hrát, protože musíš reagovat na to, že prohráváš o 3 góly. A to bylo jak u nich, tak u nás doma, to si myslím, že jako hodně rozhodlo. Z postupu do semifinále první ligy se tedy radují v Chomutově. Rozhodla ta šířka toho kádru, ta fyzická připravenost a asi jsme o ten krouček byli lepší, i když klobouk dolů před Bolkou, protože ta se nikdy nevzdává, hrála výborný dvě utkání, ale jsme tam, kde jsme chtěli být a jdeme dále. Tým Mladé Boleslavy nyní čeká odpočinek po skončené sezóně a konsolidace týmu pro příští ligový ročník. Bohumil Horáček, první Boleslavská.